rozhoupat. Ne, ty mi to nerozhoupávej. No. Není to nic moc, ty vole. Tak můžeš. Že jo, a počkej, až budeš ve prostřed. Můžeš se podívat na mě aspoň na chvilku? Co? Podívej se na mě, ty modelko. Myslíš, jestli u toho vypadá taky nějak pomozně? Vypadáš dost soustředěně. No tak jako... Já si to začíná loupat. No. Že tamhle přes ty lana půjdem. No, takhle, no. Pak se musíš prolíknout zpátky někdy, no. No, dobrý. Bude veselé. Pojď. Co? Jak to dělám s tím zbytělým auto? Bude ti to krásně. Udělej nějaký trik. Třeba salto dozadu, nebo tak něco. Co? To je dobrý trik, no. Jo, jo. No vidíš, tak to jde hezky. No, já jsem se teď chtěl vyčurat. Cože? Tak na tomhle laně budeme přelaňovat. Oh!
Ty jsi dobytek, já tam nikdy nemůžu došáhnout. Já už jsem udělal.